Já vás všechny vítám u mého dalšího videa, přeji vám krásný večer, nebo aspoň pro mě večer, přeji vám krásný jakoukoliv část dne, tohle je hrozný začátek, ale nechám ho tam. Chci vás jenom přivítat a jdeme hnedka k věci, protože tady mám miliardu otázek. Jde o to, že dneska jsem si udělala skincare, sedla jsem si tady zase a rozhodla jsem se s váma si opět upřímně popovídat a tentokrát na téma vztahy, jaký mám na věci názor, co jsem já zažila, co si o čem myslím a vy jste mi je psali na mém Instagramu, takže jestli mě tam nesledujete, budu ráda, když mě tam budete sledovat. Pojďme si popovídat o nějakých věcech tady otevřeně. Jdem hnedka na to, ať tady nejsme půl hodiny. Nebyla jsem u toho půl hodiny, ale dokonce tři čtvrtě, takže tohle video rozdělím na dvě části. Mám na své poprvé čekat na toho pravého. Upřímně, já osobně jsem to tak chtěla, ale jsem ráda, že jsem to tak neměla. I když v tu dobu, co jsem měla své poprvé, tak jsem si myslela, že to je člověk, se kterým půjdu do vztahu, jak už jsem zmiňovala. Jsem ráda, že jsem do toho vztahu přišla zkušená, takže si myslím, že je dobrý si užít trošku zábavy předtím, než se do vztahu dostanete, aby vám potom nechyběly nějaký třeba věci. Nicméně, jako bude tři čtvrtí těch věcí, je to strašně individuální a jestli si chcete počkat na svého přítele, počkejte si, ale absolutně neodsuzuju, jestli chcete mít něco už jako dřív s někým prostě random. Jen myslete na to, že si své poprvé budete vždycky pamatovat, takže nedělejte něco, čeho můžete potom celý život litovat. Jak poznám, že je to ten pravý? Tady řeknu něco, co si myslím, že si nechtěla slyšet, ale poznáš to. Opravdu přísahám, já jsem byla vždycky zmatená a nevěděla jsem jako, tak takhle je to prostě cítit se jako ve vztahu, nebo skoro ve vztahu, když se mi někdo líbil, nebo takhle. Ale s Danem už od začátku jsem věděla, že to je absolutně jiný a všechno mi přišlo strašně přirozený. Vždycky jsem se všeho bála, byla jsem stydlivá, neuměla jsem s klukama pořádně mluvit. Fakt jsem se bála cokoliv udělat a s Danem už od začátku je to prostě strašně moc přirozený. Takže opravdu je to klišé, ale je to pravda. Až to bude ten pravý, tak to prostě poznáte a budete to cítit. A i kdyby vám ten vztah nevydržel celý život, tak v ten moment, co do toho vztahu jdete, vám to prostě přijde pravý a není to ztráta času, určitě vás to oba třeba něco naučí. Jak často si říkáte miluju tě? Jsou lidi, co to říkají furt, několikrát denně, ale u nás je to hrozně jako speciální slovo, takže ani si to neříkáme každý den, ale třeba jednou, dvakrát do měsíce, opravdu jako výjimečně, když je nějaký moment, že to jako fakt cítíme a prostě fakt máme nějaký jako hezký moment a chcem to říct, tak to řekneme a tímto slovo nestratí tu váhu a je pořád strašně moc významný a jsem strašně ráda, že to takhle máme. Když partner nechce komunikovat, řešit problémy, vždy jen myslí si, co chceš, co s tím mám dělat. No, tak to je hodně těžký a asi nejsem správný člověk na to říct hodnocení, protože já to mám tak, že my máme naprosto skvělou funkční komunikaci mezi sebou. Cokoliv nás trápí, okamžitě si to řekneme. Kdybych se to nechávala v sobě, tak by se to budovalo a pak bych strašně vybouchla, byla by obrovská hádka. A díky tomu já jsem předešla právě těm velkým hádkám, protože když mě trápí nějaká absolutní blbost, tak to řeknu. Třeba na 2 minuty se malinko pohádáme a za 10 minut jsme spolu zase úplně v pohodě, udobříme se a je to mnohem lepší. Když jeden z vás nechce komunikovat, fakt nevím, co na to říct, asi projevit tomu člověku, že je to pro vás důležitý, že to je pro tebe hodně důležitý, aby i ten druhej mluvil o svých pocitech a víc jste spolu komunikovali, že vám to třeba může ovlivnit vztah nebo vám to může pomoct. A myslím si, že správný kluk by v tom vztahu měl udělat kompromis, nějaký malej a prostě zkusit to aspoň a uvidíte, jestli to bude fungovat. Nevím, jestli ta rada pomohla, ale jenom tady chci zmínit, že prostě ta komunikace je strašně důležitá věc a když nefunguje, tak se musí vymyslet, jak to vyřešit. Co tě vztah s Danem naučil? Tady nedokážu říct konkrétně, ale musím říct, že všichni kolem mě říkají, že jsem strašně vyspělá, dospělá, je vidět, jak prostě zářím, že jsem jako šťastná, spokojená, což je všechno pravda. Nevím konkrétní věc, ale jsem teďka moje nejlepší verze. Fakt jakože si neumím představit,
život sama a vždycky jsem si neuměla představit život ve vztahu, ale teďka je to pro mě tak přirozený a prostě našla jsem svého člověka. A hlavně, to je úplně taková jako random věc, ale třeba v klubu, když ještě byl otevřený, vždycky, když jsem šla do klubu a byla jsem single, já jsem se bála odvázat tancovat, protože jsem nechtěla být taková ta holka, co se snaží prostě přitáhnout pozornost. Nevím, to dělají holky v legínách, kterým je 15 a jsou rádi, že se tam dostali, že se tam prostě vrtěš zadkama. Tak jsem vždycky byla víc taková stydlivá. A teďka, když jsem ve vztahu a jdu do toho klubu s mýma kamarádkama, tak prostě to absolutně rozjedem. Nikoho kolem sebe neřeším. Vím, že tancuju, takže to možná vypadá, že jsem single a že bych to neměla dělat. Ale právě já vím, že prostě nikoho neřeším a dělám to jenom pro sebe. Takže mám takový lepší pocit z toho, že si můžu sama sebe užívat, protože vím, že se nesnažím upoutat lidi, vím, že jsem ve vztahu, vím, že třeba některý lidi vědí, že jsem ve vztahu, takže nevím, to je třeba takový jako random příklad. Co si myslíš o lidech, kteří se ve vztahu navzájem podvádí? Fuj. Nevím, fakt nevím, co na to říct. Jste odporný, jste hrozný lidi, jestli tohle děláte. Jedině, že byste se jako domluvili, že je to v pohodě mít i vztah s jinýma lidma. Proti tomu nic nemám, jestli vám to vyhovuje, ale pokud se jako podvádějí a dělají, že nic, nebo vždycky jste nějak odpustili něco takového, je to odporný. Přijde mi, že můj kluk nedává do vztahu takový effort jako já. Je to normální. Effort je jakože snahu, nebo jak to přeložit. A kluci jsou na tohle trošku tvrdohlaví. Já si myslím, že zase u mě oba dva dáváme do toho vztahu hrozně moc, jinak by to prostě nefungovalo, ale vždycky je tady jeden člověk, co bude za věci platit víc, nebo co bude malinko víc se snažit. Nejde to podle mě úplně půl na půl, když to neuvědomujete, vždycky jeden dělá něčeho víc. A já nevím, třeba já se vždycky snažím Danovi něco nenápadně naznačit 50krát a jemu to prostě nedojde. Takže musíme dát klukům trochu prostor na tu jejich tvrdohlavost a nějak to s nima zvládnout. Říkat jim to víc jako napřímo, prostě je navíst, vysvětlit jim to, komunikovat, aby to třeba pochopili. Zas prostě myslím si, že si o tom musíte promluvit a myslím, že to je něco, co se dá vyřešit. Třeba on to vnímá naopak, třeba jemu zase přijde, že ty děláš méně něčeho jiného, tak se o tom takhle můžete promluvit a můžete se oba v něčem malinko změnit. Měl by být podle tebe kluk starší a vyšší, nebo to je jedno? Je to jedno, já bych asi nechtěla, jelikož mám 156 cm, tak bych nechtěla chodit s někým, kdo je ještě menší, protože by vypadal jak skřítek, ale nevadilo by mi chodit třeba s mega vysokým klukem, i když já jsem ráda, že to je jakoby, že Dan je o trochu vyšší než já, ale jako myslím si, že výška je úplně jedno. A to samý věk, to je hodně kontroverzní téma. Myslím, že tam byl příklad, že jedný holce je 18 a jejímu přítele nějak 33 a je to v pořádku, ale zamyslete se nad tím, že v 18 lidi třeba nejsou připravení mít děti a takhle a ten 33-letý pán už by třeba mohl chtít založit rodinu, protože už na to má tak jako ten věk standardní, jako neříkám, že je nic špatně v tom mít děti dřív, později a tak, ale jenom musí být na té stejné rovině v tom, jak to vidějí, nejenom teďka, ale uvědomit si i, jak to bude v budoucnu a pokud jsou s tím v pohodě, ať si jsou v pohodě. Nesnáším takový ten pohled na to, že když je mladá holka se starším pánem, třeba od 10-15 let, že to hnedka musí být kvůli penězům a tak. Jak si okořenit vztah? A napadá mě možná jako jedna nějaká rada teďka takhle tady z místa a to je, co se týče ložnice. Babi, mami, prosím, přeskočte a minutu tohle video, prosím. A vím, že na to koukají i děda, i můj taťka a tak, i můj příbuzný, to je jedno, prostě chvilinku. Já si myslím, že okořenit vztah je skvělý třeba nějakou hračkou do ložnice, kterou můžete koupit, můžete ji společně otestovat. Jestli to nepřepli, tak o tom nikdy s nima nechci mluvit. Rodino, ale můžete to zkusit, nebo zjistěte si o nějaký technice, poloze, zkuste to třeba jako taky, nebo roleplay, nějaký jako převlíkání, to je něco, co já jsem ještě jako nedělala, ale myslím si, že by to mohlo ozvláštnit 100% večer. Ochrana, myslíš si, že stačí kondomy, co doporučuješ? K tomuhle se vyjádřím hrozně rychle, protože jsem točila Girl Talk, kde jsem v prvním mým Girl Talku, který byl, jsem říkala, že budu k antikoncepci, co mi vůbec nevyhovuje, tu jsem
nebrala ani půl roku. A potom v druhém Girl Talku jsem říkala, jak jsem to vyřešila a co používám teďka. Takže vám tady, myslím, teďka vyskočí karta. Vyskočí vám tam videa, kde o tom mluvím, takže se na to můžete podívat. Co rozebrat žárlivost, jak s ní bojovat, začít víc věřit partnerovi v tomhle ohledu a tak. To je hrozný problém. Zase si myslím, že se k tomu nebudu moc vyjadřovat, protože já s Danem máme vztah, kde si strašně věříme. A myslím si, že je zdravý mít trošku tu žárlivost. Kdyby ten druhý člověk absolutně nežárlil, tak si přijdu blbě, protože, nevím, prostě přijdu si, když malinko Dan žárlí, když třeba píšu s nějakým klukem, ale ví o tom, tak je to takový jako líbím se mu, tak se o mě zajímá. Nevím, prostě myslím si, že je to roztomilý, když jako kluk žárlí a i naopak holka na kluka, musíte tam mít ten trošek, ale jestli je to hodně, tak je to zase problém, který podle mě musíte vykomunikovat. Já už to teď říkám, ale pro mě je to jedna z nejdůležitějších věcí ve vztahu. Takže se o tom promluvte a pokud je někdo extra žárlivý, tak je to asi problém a možná se zeptejte někoho jiného, protože já s tímhle nemám zkušenosti, takže zase tady nemůžu říkat, já prostě jsem asi rok a čtvrt ve vztahu, takže se tady nemůžu hrát na nějakého vztahového odborníka. Tady je přesně ta otázka, o které jsem mluvila. Ano, to už jsem teda řekla, že proč ne, jestli vám to vyhovuje, tak nikdo jiný vám nemá právo do toho mluvit. Měla jsi někoho před Danem? Co se intimních věcí týče, tak ano, a co se vztahu týče, tak ne. Já jsem vždycky chtěla počkat na toho člověka, se kterým budu mít prostě ten pocit, že je to fakt on. A myslím si, že to je fakt Dan. A strašně dlouho jsem, možná i třeba rok a něco, jsem měla takový jako pocit, že jakoby too good to be true. Já hrozně nerada tady házím tu angličtinu do toho, ale myslím si, že jsem se jako bála, že jsem se na ten vztah tak moc zvykla, tak moc mi vyhovuje, že se něco prostě musí pokazit a to mě děsí. A nechci úplně celý život ve vztahu se bát toho, že skončí, ale chci si užívat toho, že ten vztah právě teď je, ať se stane, co se stane. Ale teďka nějak, jak už jsme spolu zažili toho strašně moc a prokomunikovali, my jsme spolu každý den, spoustukrát od rána do večera, neměli jsme žádnou nějakou jako větší ponorku, nebo takhle jsme prostě v pohodě. A myslím si, že poslední asi třeba jenom jako měsíc už mi odešla ta myšlenka konečně z hlavy a konečně jsem si uvědomila, že to je fakt člověk, se kterým já pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně, já prostě, jasně, že teďka zrovna mi to muselo napsat, že mám plnou kartu, musela jsem to promazat, ale chtěla jsem říct, ať to neprotahuju, že fakt jsem našla svýho člověka a momentálně teďka si s ním umím představit opravdu celý život a věřím tomu, že to vydrží, i když to říká snad každý ve vztahu, ale já to fakt jako opravdu to cítím, že to je jiný. My s Danem se chováme jak děcka, užíváme si zábavu. Pořád je mi taková ta prostě dětská hravá stránka nás, zároveň je tam taková ta rozumná stránka, i zodpovědná stránka, mluvíme o budoucnosti, strašně se ptáte jako, kdy se vemete a chcete mít děti, mluvíme o tom, i když to je něco, co ještě neplánujeme, tak se o těchto tématech bavíme a urovnáváme se naše priority a víme, co chceme. Takže si myslím, že to je fakt strašně zdravý vztah. Není to žádná pohádka, jak to třeba může vypadat, protože na internetu je hrozně lehký ukazovat, jak je všechno skvělý. A já nechci točit, když se hádám s Danem, nechci točit, když nemám nejlepší den, ale nezapírám, že těch dní není hodně. Teďka je období, jak už jsme prostě ještě v karanténě spolu, i když Dan chodí do práce, ale prostě jsme spolu fakt strašně často, nechodíme nikam ven, jenom na nákup, aby jsme zůstávali co nejvíc doma a v bezpečí, tak prostě každý druhý den, možná každý den, na sebe vyjedeme a 5 minut jsme na sebe naštvaný. Jakože, jestli nemá vztah problémy, tak tam je něco špatně. Každý vztah musí mít problémy, malý třeba aspoň, aby nějak jako fungoval a vydržel a tím to dělá strašně reálný. Nevím, už se do toho teď zamotávám, jdu dál, ale prostě chtěla jsem to říct. No a my už jsme asi v půlce celého videa, takže jsem se rozhodla ho tady ukončit a druhou část uvidíte hnedka zítra, takže snad je to za vás takhle v pohodě, nechtěla jsem dělat jedno mega dlouhý video, takže ho takhle rozpůlíme a budu se na vás těšit zítra u druhé poloviny, kde bude taky spoustu zajímavých otázek, takže si určitě nenechte uniknout. Mějte se zatím hezky a ahoj zítra!